chytlý, doufám, že nespadne. Hlavně nic nestane. Ještě Natálka už jde. Ne, že budeš křičet na ní, jo? Nekřič na ní. Nekřič, jo? Nebudu na ní křičet. Nemůžeš, ona se musí soustředit, víš? Se nám nechci zabít. Nech toho. Nenech toho, nebo tě vyloučím a půjdeš si tamhle stoupně. Taky už jede. Už jede. Hele, tady je. Tady, koukáš na to. Taky já mám Natálka. No, to ne, to je menší, to je mezi vojenskou Máro. Tak šup. Konečně dobře, hezky. To se zráte. Hezky. Hlavně vypadne takové malé. Hlavně, ať se nepřivěděje. Tohle Natálka jede. Hele, dobře jí ukazuju. Super. Ještě jenom říkáš. Ještě dvě. Hop. Ne to Marí, ne to tady. Koupej těma nohama. Ještě vydržíš. Hezký. Teďka osilila, ty. No. Teďka osilila. Šlápe na plyn. No. Tady na konci, co? Super.